Dobré ráno, dnes se nám tady rodí další krásný den, je pátek a já jdu snídat tady ten strouhaný koláč, ještě tady je kousek, pár borůvek, mám tady kafíčko a Pavka udělala detox čaj a zrovna jsem zase si vzpomněla, že si nic nepamatuju, protože schválně víte, z čeho je cikorka. Já už to vím, protože jsem si to vygooglila, takže hádejte, 1, 2, 3, 4, 5, je to čekanka, kdo uhod, má bod. A abych tady měla co nosit a nemusela si úplně všechno půjčovat, tak samozřejmě Pavka mi tady i něco vypere. A víte, jak se pere v Americe? V garáži. Tak jsou to trošku větší. Tady ten bordel. Ten bordel. Zkus ho nezabírat. Dobře, zabírám pračku. A je prostě obrovská. Já jsem se totiž ptala, kolik kilo se tam vejde, tak Pavka říkala, pojď se podívat. Tak jo, tak to bude větší, než mám já pračka. Ani bych kilo nevěděla, protože by to stejně bylo na poundy, takže na libry, ale... Musím tě zabrat trošku, i s tím bordelem. Ani to nevím, jako co... No prostě, co se tam vejde. Co se tam vejde, to tam A vedle je sušička, předpokládám. Ano, vedle je sušička. Tak jo, takže takhle tady teď vyperem a budu mít zase všechno čisté. Pak ještě, a než odletím ještě jednou uděláme nějakou pračku. Jo, víš, noční košily a tak. Já peru každý druhý den. To je buben. Ale a zeptám se tě, máš tady spoustu programů, taky pereš na jeden pořád a říkáš si, proč tam dávali těch dalších 20? Ne, musím říct, že peru na lepší. Nejvíc, ale taky peru někdy na delikates. Jo, to jsou jemné, to tak budu. Občas. No. A bright whites, to taky. To jako bílý prádlo. Jasně bílý. Aha. A někdy, když jako peru nějaký peřiny, tak peru na bedding a někdy peru taos. Jo, tak to my nemáme. Ručníky bych taky jako asi to já tam nemám takový jednoduchý návod, já tam mám samý takový složitý, takže peru většinou podle času. Tak my dneska zase vyrážíme ven a musím říct, že jsme si ráno s Pavkou myli hlavu, jako každá sama. A já jsem si nejdřív chtěla udělat lokny a ona pak říkala, ne, než si ty rovný, tak po dlouhý době jsem si zase nechala jako v rovný variantě. A musím říct, že docela se mi to líbí. Chtěla jsem na nějaký tmavší, aby se to viděli. No takhle, tady je to docela vidět. No, tak uvidíme. Ono, když je mám pak dlouho rovný, tak oni splihnou a vypadám jak vodník, jo. Takže teď dobrý, myslím, jako. No a já pojdu dál, sice mi bude svítit do očí, ale uvidíte, že zase máme krásný slunečný den. A nás teďko čeká návštěva dílny, kde jsem se inspirovala ke kurzu, to vám tam všechno ještě řeknu. Pak si chci koupit bílou permanentní fixu, protože mám začíná mít absťák. Chtěla bych namalovat nějaký kamínky tady jako dárky americkým i českým kamarádkám. No a pak máme oběd, opět v americké společnosti holek. A tak zase budu mluvit a večer jdeme ještě k jiný Američance. Takže dneska mě čeká angličtiny, až mě bude bolet hlava. Tak jo, takže se mějte hezky. Tak Pavka mě bere do místa, který mě taky inspirovalo tady v Americe před 25 nebo 26 lety. A to je taková jakoby ladílna. Budějící k tomu říkáme ladílna, tady tomu říkají. Color me mine. A neboli pomaluj mě, ne, namaluj se. Namaluj si mě. Namaluj si mě, takže my se nebudeme, ani malovat nebudem, ale jsem zvědavá, nakolik to bude autentický, jestli si to pamatuju dobře. No, někam jdem? Tak přátelé, jsme tady, Color Me Mind a ty palmy, ty se tam prosím vás odrážej, to je celý sklo a je to krásný. Tak vítejte v Color Me Mind, tak vidíte, že je to hodně podobný. Je to vlastně skoro stejný, co máme u nás. Krása. Tak Pavka tady říká, proč tady jako, tak jsem obdivuhodně. A vidíte, i glazury jsou úplně stejný, prostě americký sen se splnil. Tak já vám musím ukázat, tady mají nádherný vzorník, to je inspirace pro české holky, tak prosím vás holky, takovýhle vzorník bychom taky mohli udělat, ale jak vidíte, glazury mají úplně stejný.
thing that people come here to do. A lot of people like to do plates. Plates. And bowls. Practice. This is the same. Mm-hmm. And mugs. Yes. Yeah. Yeah. Mm-hmm. And do you have any stencils that you use? Yeah. In our design center, we have a whole bunch of materials you guys can use. There's stamps, stencils, pencils, sponges, all that fun stuff. Yeah. Tak je to stejný. Yeah. Thank you. Thank you very much. Sounds wonderful. Tak vidíte, funguje to tady úplně stejně jako u nás. Ukázala jsem vám vlastně, jak tady mají to připravený a těším se na vás, protože už v únoru bude další kurz v Ladilně, takže sledujte moje stránky a tam vás pozvu. A slibuju, že konečně domluvím už zase i Prahu. Tam jsem na vás dlouho zanedbávala, ale nebojte, i Praha bude. Tak doufám, že se vám Ladilna americká líbila. No a my pokračujeme dál, protože nás čeká oběd. Tak to jsem dělala. A pozor, ve veganský, nebo vegetariánský? Veganský. Přímo ve veganský restaurace. Ani Pavka tam ještě nebyla nikdy, takže to se těším. A jak je to v Americe s parkováním? Nesmíte parkovat u obrubníku, který je červený nebo žlutý. A pak si ještě musíte všimnout, jaká je tam cedulka. Tady se může parkovat hodinu, někde se může parkovat nějaký dny, kromě dnů, kdy se tam dělá úklid a tak. To už jsem se tady docela naučila. A tady vám ukážu úplně typickou americkou lavičku a můžete si tady udělat foto a označit je. A my jdeme na oběd, tam z té cihlové budovy, tam by měla být nějaká veganská restaurace. Tak a když už jsem v Americe, tak to chtělo hamburgera, tak tenhle hamburger je s houbou a ještě jsou tam lanýže, tak se na to moc těším. A pozor, pozor, kafíčka, tak Pavka má latte ve větším hrnečku a já mám ledovou kávu, to znamená, nebo kávu a opravdu vidíte malý prasíčko se zmrzlinkou, no tak prostě veganský restaurace dostávají palec nahoru. My jsme po obědě, ještě se jdem projít tady tím Tustinem, což je... A to je jako městečko, Pavko? Město, ano. Město a tady vlastně taková ta starší část, je to tady i tak jako vidět. A ještě zajímavost je, tady je ulice El Camino Real a ten Real. A to znamená, že to je ta ulice ta těch poutníků. Jako? Ty původní vlastně misionáři, kteří zakládali ty misie, aha, tak postupovali postupně v Kalifornii. Vždycky se říká, že ty misie byly od sebe den cesty. Aha. A putovali právě po ty El Camino Real. Jo, Real, jo. Až ta angličtina. Že bychom asi měli vidět ty Humpback Whales. Aha. Se těším. Tady nejvíc jsou, tak asi měli. Nejdůležitější americká kniha. Barbecue USA.
nejsou to jenom Tesly, je tu i tady to malinký autíčko a normálně má solární panel na střeše, takže jezdí na solární elektřiku, ale asi nejenom na ní, to já netuším. My jsme teď v Orange, což je město, součástí Orange County, takový pomerančový město. A je to jeden z tady, si říká, nejhistoričtějších, že jako nejstarších nebo Takže takhle vypadá Orange v Orange County. A county je okres nebo kraj nebo část? Já jsem to často překládala jako okres, ale v podstatě si myslím technicky by se to nazývalo kanton. Kanton. To jako ve Švýcarsku jsou ty kantony, tak vy tady máte taky kantony. Ano. A vidíte počasíčko, úplně vymydlená obloha. Dneska máme celých... Paplína to přepočítává. 18 stupňů. Tak takhle vypadá 18 stupňů, ale je nádherný, fakt nádherný. Na sluníčku je pocitově určitě víc. A jako... už jsme i bez bund. Jo, dneska ani bundy jsme nebrali do auta. A teď vám děláme kolečko po historickém kruhovém objezdu. Historický, asi protože tady byl první, anebo protože je to celý historický, historická oblast. Tak Pavka to udělá ještě jednou, abyste se tady mohli poohlídnout po okruhu. Wow, sluníčko. Pozor. Tak. Takže tohle je historický kruhový objezd Orange. A uprostřed je něco opravujou? Tam byla fontána. Aha, uprostřed opravujou fontánu. Taková krabíka chvičková, ne? Děkujeme za vyhlídkovou projišťku. Takhle chodí na kávičku a je tady hodně malých takových restaurací, kaváren, barů a starožitností. Jsi před 26 lety bydlela v tom bytě, tak kolem něj za chvilku pojedeme. Kolem toho komplexu. Bude na levo. Já si, že mám vyfocený ten vchod, tak ho si poznám. Napravo ho dám, Do 2007. A měl původně červený dveře a teď jsou dveře. Modrý. A naproti vlastně ten komplex, kde jsem byla já. A to byl hezký domeček. Krásné. A teda sluníčko proti. Tady byl ten komplex, že? Tady byl věz. Jo, tady byl. Jo, to si pamatuju, MacArthur Village. Jo. Máš paměť slona. Jo, tak tady jsem byla před 26 lety. Tady babka bydlela, než koupili tam ten domeček. Jo, pamatuju si to tady. Hi, we are just turning around, we made a mistake. Thank you. Rozuměla jsem ti. A to bylo tvoje úplně první bydlení tady s Bondym společný tady v tom komplexu? Kde jsme sami bydleli. Kde jste sami bydleli. Spolubydlení. Tak po druhý dohobilo by dneska dokoupit bílej permanentní fix, protože chci tady namalovat nějaký dárečky a možná si koupím něco pro sebe. Tak našli jsme a já tady ještě tenkos a tloušku řeším, tak uvidíme, to vyřeším. Tak jsem přeci jenom malinký nákup udělala, ale teď vám žádný haul dělat nebudu, to až doma, teda u Pavky, když říkám doma, že jo. A uvidíte, něco malinko jsem koupila. Nákupní haul z Hobbyloby, tak mám dvě fixy, jsou to klasické lakovky. Koupila jsem bílou a červenou, protože mám tmavý kameny, tak tam to bude moc hezký. No a domů si povezu, abych to nevypadalo, že tady vůbec nic jsem nenakoupila a je to tenký, malý, to se vejde do kufru. Jsou to vlastně ty měkké formy na tu
pastu fondánovou a nebo na cokoliv jiného. Takže mám mandalu, jak jinak, a tyhle ty na dort. Jsou ta hodně dlouhý, ale zase je pravda, že nemusíte to zaplnit celý, můžu si udělat jenom kousíčky. A když už budu chtít dělat nádherný dort, tak asi udělám i dort s tajitou krajkou. Takže to je konec hlášení. Já si jdu dát kafičku s Pavkou, zmrzlinku a pak možná začnu i trošku malovat. Uvidíme, uvidíme. Tak zatímco u vás je minus 10, tak my si tady na sluníčku krásným vitamínu D dáváme kafičko, zmrzlinku. Pavka tady nemá kafičko, tam má čaj nějaký, ale je to prostě paráda, krása. Bude se mi stejskat, bude se mi stejskat po teplíčku. Já asi jsem jižní typ, jsem si tady uvědomila. No až dopijem to kafíčko a sníme tu zmrzlinku, tak vám půjdeme asi dovnitř natočit otázky a odpovědi, které jste měli posílat dneska do 12 hodin. A já už jsem je připravila, vytiskneme a řekneme vám je, ale to sluníčko je krásný, i když mi svítí do očí. Tak my vás tady s Pavkou zdravíme. Mohli jste nám poslat otázky na nás dvě. A já je budu číst a nějak se vám je budem snažit odpovědět. Někteří přišli víckrát. A při západu slunce vyrážíme do kina, ale ne úplně do obyčejného kina. Já jsem sama budu překvapená. Tomu říkám psychodelický kino. Je to tak, nebo je to něco, jak ty bys to nazvala? Co to je za kino? Ano, bude to promítání na kopuli, do takové kopule mandal. Aha. A přitom bude taková trošku psychodelická hudba. Ale slyšeli jste mandaly, chápete? Oni tady promítají mandaly, takže to jsem jako musela vidět. A třeba to tam trošku vám natočím. Nevím, jestli to bude možný, ale... Nesmí se, no. Nesmí se, no, tak možná. Tak jako pět kousíček. Uvidíme. A když ne, tak mě musíte věřit, že to bylo krásný. Určitě to bude krásný, ale mě se tady rozpívám úplně na všechny. Možná 5-10 sekund. Jo, já se taky myslím. 5-10 sekund vám tam malinko natočím tady. Tak my už jsme tady. Ono to promítání je přímo tady na high school, jako na vysoké škole, nebo dvouletý škole, to já nevím, jak se to tady to. Ale co vám chci ukázat? Podívejte se přede mnou, nevím, jestli vám uvidíte. Tak to je všechno parkování, parkoviště pro auta a nahoře na střeše jsou samý soláry, takže jako úžasný. No a je to prý v nějakým bývalým planetáriu, který dlouho nefungovalo a teďkon vlastně tam udělali tohle promítání. Tak tady to už jsou vlastně součástí té vysoké školy a my jdeme do Orange Coast College Planetarium. No a tamhle přede mnou, možná to není vidět přes ty světla, ale tam už vidíte tu kupoli, ve které se to promítá. Tak tady vidíte raketu a na ní OCC, což je Orange Coast College. To se prej tady tak jmenuje. Jsem ráda, že jsem to dokázala zopakovat. A tamhle je Charles Lewis Center for Applied Sciences. Nějaký aplikovaný vědy. Všude, hodně v Kalifornii, na veřejných místech, jako placených státem, tak se trávníky měnily na úpravu povrchu, aby to bylo, aby se šetřila voda. Ekologicky, aby tam nemuseli pořád zalejvat. Mm-hmm. Že tady to samo neroste asi, že? Vlastně se udělali takový pouštní jakoby instalace, mm-hmm. aby to bralo co nejméně. Tak už jsme vevnitř a podívejte, my jsme normálně VIP, jo? Tak vítejte. Vlastně pustěj tu kouli, mm-hmm. a jak se otáčí země, tak ta koula pořád jako jde na magnetický sever, ale země se otáčí, takže vlastně i to kivadlo se otáčí a vždycky jednou za, teď nevím, tady schodí tady jednou minut, tu. Schodí tu jednu, ano. Jasně, že tam to těsně. Asi vidíme, i když musíme být trpěliví, protože to často dlouho trvá. Jasně. Ono už se to zdá, jako, že to už tam skoro je. A těsně, no, těsně, ještě je to docela dost. Tak za chviličku vám ukážu, protože to bych tady čekala dlouho. Poprvé to demonstroval nějaký Jean Foucault v roce 1851 na světovém veletrhu v Paříži. A že tedy to kivadlo je samozřejmě zavěšené
ve vertikální rovině, zatímco ty políčky jsou fixované. Jenom dole. Mhm, ano. Tak to už. A ještě ne. A tady jsou cinka. Takže to schodí tady první, jo? Tak takhle nějak se tam bude promítat. Já možná v tom sále už opravdu to natáčet nebudu, tak jenom abyste si to měli představit, takovýhle jako mandaly. Tady i s mandalama něco prodávají? Tak vítejte, tady se bude promítat. A to VIP jsme měli zaplacený, aby jsme si mohli vybrat ty nejlepší místa. A, ale jak říkala Pavka, promítá se to úplně na strop a nenapadlo je udělat sklápěcí sedačky. Takže prý se trošku bude muset svíst v těch sedačkách, trošku si pololehnout, no uvidíme. A víte, co je vtipné? Že před 25 lety jsem taky byla v kině v USA. Poprvé na 3D. Já mám vždycky poprvé. Greetings and welcome to Mesmerica. My name is James Hood, and for all of my life, I have been a musician and composer, fascinated with exploring the amazing transformative effect that music has on our lives. Líbil se vám můj vlog?
Pokud ano, budu ráda, když podpoříte mou tvorbu a pozvete mě na kafe. Odkaz jak na to najdete dole pod videem. A já předem všem moc děkuju.